O Beku Quicken jsem samozřejmě věděl, že nabídce už máme dlouho, ale jeho kvality a zajímavost jsem ocenil, až když jsem ho vzal do ruky. To nůž, který je velice podobný třeba nůžům Hisatsu od CRKT. To je takový bodnořezný nástroj s tou vysoce pronikavou špičkou, špičatou čepelí. Takový hodně úsporný design, celá čepel zapadne, zůstane jenom obrys rukojeti a zarovnaný ten to kolečko na opírání. Skvělý sebeobranný prostředek. A zároveň dobře použitelný nůž pro drobné činnosti. To otvírání díky tomu zapadlému kolečku jde trošku tíž. Ale už mám dneska palec odrbaný od tolika nožů, že možná je to tím. Dneska toho na focení a na filmování naštěstí bylo hodně. Takže zajímavý koncept. A kompaktnost se mně moc líbí. A jedovatost v otevřeném stavu taky.